jsem tam poprvé řekl, že tam budeme točit film a že přijede Bolek, Polívka a Hloubová, tak mě měli všichni za blázna, ťukali si na čelo. Ty, když tam přijeli, že jo, štáb, 200 lidí, auta, všechno to tam svítilo. Přijel mistr Polívka z Kořepová, tak úplně to bylo zjevení, to přijel Ježíš Kristus na ves. Patináš historik, Dimitr. No s Bolkem to byla poprvé, co jsem točil úplně, což byl můj sen vždycky s Bolkem točit, protože si myslím, že je to nejlepší hráč této země, který dokáže vlastně zahrát úplně všecko. Od krále po žebráka, od žida po černocha, přes Fernu Mravence a Brouka Pytlíka. Hele, ty seš prý přesný komputer nebo co? Stavím programy. Komu? On nachází prostě takový vazby a takový spojení. Třeba ve scénáře bylo napsáno, že Ludva řekne, komputer nepovořeš. A on řekl, komputer nepodojíš. A tato věta se stala takovým jako sloganem toho filmu. Točíme, lejte. Fuj, to páchne. Ale je to zdravý, dělej, zkus to. Tak to ti teda děkuju. Co ty lemple? Co to zase máš za díkanici? S tímhle si hraj. S tímhle si hraj. Tohle to je oprus. Rekecák. Ale tam ne, protože my jedeme a potom dozadu a děláme se tady. Takže úplně pryč, že to nepůjde. Ve filmu hrají taky neherci, že jo, z Rapštejna, Jiří Hruška, Teplého Kočího, hraje sám sebe. A na vozac ne, prosím vás, jo? Ale no tak. Byl nám i poradcem, že jo, v církevních věcech, když jsme dělali třeba scénu na hřbitově nebo scénu v kostele, kde farář Hnilička slouží. Požehnej tě všemohoucí Bůh. Brzkej s tím víc. Požehnej tě Tak tam byl Jiří Hruška poradce, protože o jeho funkci je vrchní ceremoniář katedrály svatého Víta. On se chlubí, že učil všechny české kněze chodit před oltářem. Spouštíme rakev pomalu, výborně. Radomile, zkoušíme, jestli nevíš. Dobrý, výborně. Radomile, hovoř. Člověče, pomni. Prach si. Prach se obrátíš. Amen. Dobrý. Ten hrobník byl dobrý, jo? Promiň. Ale tak máme jednu mírnu a teď máme takovou divokou. No, dobrý. Hrobník byl... Ještě jednou dobrý. Máme tři, tak to stačí. Tak jsme dělali konkurs na hlavní roli, taky jsem se zúčastnil. Poprvé. Akce. Teď tě poznám jenom po matu. Ten film je stylizovaný do takové hudební pohádky až. A u Tomáše je dobrý, že on dovede zahrát i vážně, i veselé, i dokáže věci schodit, i ironizovat, no. Tak teď už tě poznám jen po hmatu. Kolipa máte dioptrií? Takže Tomáš Hanák vyhrál. Akce! Výborně! Kap. Akce! Stop, ty vole. Smrt sedle. No proč si mě Tomáš vybral, to nevím zrovna teda, ale možná proto, že se ho vlastně nikdy moc nevyptávám, proč tohle a proč tamhle to, a taky, že teď jsme vyrůstali, teď jsme jedno, teď já jsem jeho alter ego. Na pudruj mu, pověrte. Pudring mistra. Pudráš. Pudráš. Hele, síráš, fromáž. Fromáž. Ty
Prostě to bude film. Takže on ví o všech možnostech, který mám, není jich moc, což mu třeba vyhovuje, že nemusí vybírat z mnoha možností. A pak, když se pěkně nasvítím a za mnou zapadá slunce za lesem a třeba ještě tam přejede konvoj po horizontu, tak je to prostě krásný záběr. Bára Němcová, to je taky neherečka, potkal jsem jí na ulici, hned jsem se do ní zamiloval. Dívej se na mě, ale dívej se na tu žábu a říkej to tý žábě. Říkej to tý žábě. Akce? Dobrý večer, tak co na procházce? Jdeme zachlastat. Jako do hospody, jo? Pojď s náma. To já nemůžu, to by mě Luda přerazil. To. Říkal jsem si, je, to je takový typ výrazný, ten ve filmu by byl dobrý a to. A tak jsme vlastně spolu dělali nad scénářem. Ona tam do toho scénáře vnesla takový ten ženský element. Takže scénář není mužská záležitost. To je taková, říkám, ten film je oboupohlavní, mužsko-ženský. No jo, v té přírodě úplně všechno. Jenom to vidět. A na tohle si šáhněte. Ty vydržej 100 let a nezvadnou. Já mám strašně rád lůzrovský projekty, projekty, kterým nikdo nevěří. A po Kameny mostu vůbec nikdo nevěřil Tomášovi Vodlovi, že ještě někdy natočí něco pořádního a pěkného. A ten scénář se postupně vyvíjel až k realizaci a nakonec jsme dokázali společně dát dohromady peníze a dát dohromady partičku vtipných, skvělých, báječných lidí, který se na tom filmu podíleli, a já s tou filmu mám obrovskou radost, protože vznikal za hrozně složitých podmínek a teď nejenom tady běží v kině, má za sebou dvě, respektive tři předpremiéry, které byly úplně úžasné a lidi se strašně bavili a já s tou mám velikou radost, že jsem se mohl podívat na nějakým filmu, který mě těší, baví a který mám rád. Budeme točit, kamera! Akce! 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 Stop, výborně jste ona. Skřítek zdraví lesníka. Nech se napadám! Tak vypij džvánek od mlíka. Třeba v tomhle případě, když jsem četl scénář, tak jsem nebyl nějak extra nadšený, jo? A potom, když jsem viděl, jak se to dělá na place, tak jsem si říkal, zatraceně on má nějakou pod těma vlasama skovanou nějakou neznámou půlku kebule, kde on to má už předem tak srovnaný, že se mu to nakonec poskládá do té mozaiky tak, jak on to určitě chtěl. Já jsem býval autoritativní režisér. Minulé filmy Pražská pětka, Kouř, Kamenný most jsem měl pečlivě připravený technický scénář, nakreslen po záběrech. Všecko jsme rozkresovali, rozměřovali. Kamera, jede. A tento Cesta z města jsme udělali trošku jinou metodou. Ustoupil jsem do pozadí jako režisér a nechal jsem to všechno tak jako plout. Prostě těch kravin, ty vole! A vznik takový jako živej. Živý film. No, ještě že mám tady mámu. Nech toho, děti tě uvidějí, člověče. Tato je taky pěkná, ale měl bys trošku vykrvit. A bys měl to šát, co mámo? A co se mi líbí. Tak let's go! Zacváláme! Neboj, já to fakt umím. Tomáš samozřejmě se zeptal jako, pojedeš tryskem, že jo?
A tak já jako správnej blbec, herec český, řeknu jo, tak já to teda zkusím, no a jel jsem a ono se ukázalo, že koně toho mají dost a chtějí domů ke žlavu, takže nakonec se to točilo tak, že jsem prostě stál na korbě jedoucího pick-upu, v ruce jsem měl otěže, jejich druhý konec byl uvázaný na Marka Jíchu a já jsem se hupal v polenou a dělal jsem, že jedu takhle na koni. A ono to v tom filmu vypadá uvěřitelně. Neuvěřitelné. A v té době právě moje žena šla na sál a myslím, že v té přípravně musela shodou okolností hopkat na nafukovacím míči, což prý usnadňuje tu přípravu před porodem. Takže já jsem skákal na pick-upu a ona v hořovické porodnici na míči. Svět je bláznivý. Já tam mám takové místo, tomu říkám čertova skála, taky břidličná taková v lese, v modřínovém lese. A tam se dělám oheň vždycky v noci. A to je místo, který... města by měl působit spíše tak jako energeticky, než jako nějaký příběh a nějaké poučení. Důležitější než ten děj je tam ta obrazová a hudební stránka, ta atmosféra. Chtěli jsme prostě, aby člověk nějak pochopil, že přírodě je úplně všechno, že to tam je, že to je ta pravá věc, že to je to, co nám dává život a radost, ne počítače, mobily a auta. No, takže přijďte na Rabštejn nad Střelou, tam zažijete skutečně film Cesta z města. Kdo slunce nevidí, když svítá, kdo vítr necítí, tisíce klapka nemá. Nemá. Milane, díky. Taky díky, chlapi. Na to, na skvělou.